Čágo Bélo. Dneska je 2. prosince 2023 a jsme zase na výstavě na Kladně. Výstava bude probíhat i zítra, takže kdo uvidí dneska video, tak se sem zítra můžete jít podívat. Je to v základní škole v Doberské, je to zastávka u kostela. Tam jsme vystupovali, jeli jsme z Prahy, tak jsme vystupovali Kladno u kostela a je to hnedka přes ulici. Tadyhle místní děti nakreslili morčátka. Když je to v základní škole, aby to vypadalo jako, že hele, bude tu výstava, koukejte na malovat morčátka. Vidíte, to je klasický morče, ještě křidílka a je z toho čmelák. Tohle to vypadá jak tchoř. No a na výstavě můžete si zakoupit věci. Když se jukneme. Co by si chtěla? Můžu něco vzít? Něco jiného si vyberu. Já to přendám. Líbí se mi tady ty pytličky na seno. Vypadají hrozně zajímavě. Takhle to pověsíte. Oni si ty morčata z tohoto seno vytahujou. To koupím, to se mi líbí. Dám to těm malým smradíkům. Tady máte různé bylinky. Ponožky, kalendáře, magnetky, hernečky. A tady máte tombolu. Tombola stojí 20 korun a každých těch 20 korun přijde na útulek pro pejsky. Takže musíte koupit hodně tomboly, abyste... Ty bomboly si máte chuť, prosím. Vy máte časopis Chovatele. Vidíte, tady už jsem já. Tady už jsem nakoupil tombolu. Mám tady plno tomboly. Samý kraviny, který nepotřebujete, ale je to na podporu psího útulku, takže jsme museli všechno možné zakoupit. To jsem tam toho ještě půlku nechal, to byly jaký blbosti, který nepotřebuju. Tak jsem je nechal pro další lidi. Ale tohle to jsou takový vánoční blbinky. To se uvidí. Tady mám notýsek, takový pěkný s pejskem. No, tadyhle za rohem je jídelníčka malá. Tam vám dají guláš, dají vám tam nějaký sušenky, bonbonky a takový. Ta teprve bude otevřená za chvíli. A no, jídlo vidět nemusíte, že jo, to víte, jak vypadá. A my se jdeme teď podívat na morčátka. Ještě vám ukážu, co můžete v té tombole vyhrát. Všechny tyhle ty věci. Takže koukejte sem zítra dorazit a vyhrát flašku vína. Tak. Vstupný je dobrovolný, musíte taky přispět, že jo, ale tak ne, abyste dali korunu. No a tohle je výstava morčátek. Jdeme se juknout, co tu máme. Koukněte, tady máte morčátko. Ty bílý hezký, ty jsou hezonky, takovýhle ty bílý morčátka, tohle je krestědík. Tady máte tříbarevný. Jsou hezky, tohle je hezky červený, podívejte se, jakou má červenou barvu sitou, se mně líbí. Pak se podíváme na prodejní sekci, hele, to je taky pěkně červený. Takový sítě barev, kdy se mně líbí. Tady se čeká na posuzování. Ahoj. Čau. Tady se čeká na posuzování a posuzujou se morčátka. A ty morčátka, které budou nejhezčí, tak vyhrajou tohle. Tohle všecko vyhrajete. Já potřebuju to 10kilový seno si objednat. Nesmím na to zapomenout zítra. Jsou hrozně hezký kokardy, podívejte se na ně. Podívejte se, jaký krásný kokardy jsou. Jsou na nich i třpitivý kamínky. Tady máte poháry. No a tady máte další morčátka a další. Tady máme Baldvinka, já někde viděl Baldvinka, hele, tady.
Tady je lila baldvínek. A tady je taky baldvínek černá červená. Čau, prdelko. Pinka. A tenhle ten liláček je moc pěkný. To je tesorák. Ale hezký. Tady máte kresteda černobílýho, ten je taky hezonkej. A jdeme se podívat na prodejní morčátka. Proběhnu. Tady máte Argentelila bílou. To je kusanec. To je cujík. Ahoj cujíku. To je jak když vezmete 2 morčata nebo 3 dohromady. A jdeme se podívat, co si můžeme koupit. Takže hele, US tedíček je tu na prodej. Ahoj tedíku, co se bojíš? Tady je tedík. Tady máme čoko. Skýnička. Když jsi taky nějaký poserinka, no prosím tě, ty nejsi jako ty moji. Víte, čoko s bílou kluk. Máme tu hlaďase. Tak to je krásné. Jaké ty jsou rypatý? Genový skýníky. Z Fénixe. Určitě to bylo asi čokoši, ale teda ty nosánky mají docela dlouhý. A tady je samice skýnička, ta spí. Čau. Ty jen jako barvu nemají špatnou, ale ouška a nosánek mají děsnej. A koukneš, ukážeš se nám, samice skiny. Ukážeš se, prdelinko, ahoj. O. Ta není žádná sláva. Tak. Je. Tak na prodej teda nic moc, jo. Na prodej je to docela chudý. Tak ono zase zítra to bude jako druhá výstava, takže zítra to budou jiný morčátka na prodej a jiný morčátka, který si můžete zakoupit. Vy máte Solid Aguti černou červenou, ta je pěkně tmavá. To je vlastně černá červená je původně zlatá Aguti. Je to takhle proto. Má pěknou barvičku, podívejte. No, tak takhle to vypadá. Viděli jsme všechno. A tak nezapomeňte zítra podpořit útulek. Ještě se zeptáme pozadatelky výstavy, jaký ten útulek se. Nepotřebuješ to určitě. Tak, ale to je hezky červený. Čau. Můžeme se jenom zeptat, na jaký útulek jde ta tombola? No, jde to na 2. Jo, jeden je Azyl Tilda pro pejsky a druhý je Azyl Royalinka, to jsou morčátka. Děkujeme. Děkujeme. Tak vidíte. Takže koukejte mazat, koukejte nakoupit tombolu, ať podpoříte útulky na Vánoce. Tak jo, mějte se hezky, nezlobte a pa.